Umučení našeho pána Ježíše Krista podle Marka. Bylo 2 dny před Velikonocemi a svátky nekvašeného chleba. Velekněží a učitelé zákona hledali příležitost, jak by se Ježíše lstí zmocnili a jak by ho připravili o život. Říkali totiž: jenom ne o svátcích, aby nedošlo ke vzbouření lidu. Když byl Ježíš v Betánii, v domě Šimona Malomocného, přišla k němu při jídle žena s alabastrovou nádobkou drahocenného oleje z pravého nardu. Rozlomila nádobku a olej mu vylila na hlavu. Někteří to však těžce nesli a mezi sebou se říkali: nač došlo k takovému plýtvání tím olejem? Vždyť se ten olej mohl prodat za víc než 300 denárů a mohli jsme je dát chudým. A zlobili se na ní. Ježíš však řekl: nechte ji, proč jste na ně zlí? Vykonala na mě dobrý skutek. Vždyť chudé máte mezi sebou vždycky a můžete jim prokazovat dobrodiní, kdykoliv chcete. Mne však vždycky nemáte. Udělala, co mohla, už napřed moje tělo pomazala k pohřbu. Amen pravím vám. Všude na celém světě, kde bude hlásáno evangelium, bude se na její památku vypravovat také o tom, co vykonala. Judáš Iškariotský, 11 z 12, odešel k velekněžím, aby jim ho zradil. Jak to uslyšeli, zaradovali se a slíbili, že mu dají peníze. Hledal tedy vhodnou příležitost, jak by ho zradil. První den o svátcích nekvašeného chleba, když se zabíjel velikonoční beránek, zeptali se učedníci Ježíše: kam chceš, abychom ti šli připravit velikonoční večeři? Tu poslal 2 ze svých učedníků a řekl jim: jděte do města a tam vás potká člověk, který ponese džbán vody. Jděte za ním a kam vejde, řekněte hospodáři: mistr vzkazuje, kde je pro mě večeřadlo, ve kterém bych mohl se svými učeníky jíst velikonočního beránka. On vám ukáže velkou horní místnost, opatřenou lehátky a připravenou. Tam nám přichystejte večeři. Učedníci odešli, přišli do města a nalezli všechno tak, jak jim řekl, a připravili velikonočního beránka. Večer přišel Ježíš z 12. Když byli u stolu a jedli, řekl: amen pravím vám, jeden z vás mě zradí, ten, který se mnou jí. Zarmoutili se a začali mu říkat jeden přes druhého: jsem to snad já? Odpověděli jim: jeden z 12, který si se mnou namáčí v téže míse. Syn člověka sice odchází, jak je o něm psáno, ale věra tomu člověku, který syna člověka zradí. Pro toho člověka by bylo lépe, kdyby se nebyl narodil. Když jedli, vzal chléb, požehnal ho, lámal a dával jim ho se slovy: vezměte, to je mé tělo. Potom vzal kalich, vzdal díky, podal jim ho a pili z něho všichni a řekl jim: to je má krev, krev nové smlouvy, která se prolévá za všechny. Amen pravím vám, už nikdy nebudu pít z plodu révy až do toho dne, kdy z nového plodu budu pít v Božím království. Potom zaspívali chvalospěv a vešli na Olivovou horu. Ježíš jim řekl: všichni se pohoršíte, neboť je psáno, budu být pastýře a ovce se rozprchnou. Ale po svém vzkříšení vás přejdu do Galileje. Petr mu na to řekl: i kdyby se všichni pohoršili, já ne. Ježíš mu odpověděl: amen pravím ti, že ty dnes v této noci, dřív než kohout 2x zakokrhá, 3x mě zapřeš. Ale on ještě rozhodněji tvrdil: i kdybych měl jít s tebou na smrt, nezapřu tě. Stejně tak mluvili všichni. Přišli k venkovskému dvorci, zvanému Getsemani. Ježíš řekl učedníku: posaďte se tady, až se pomodlím. A vzal se s sebou Petra, Jakuba a Jana. Pak se ho zmocnila hrůza a úzkost. Řekl jim: má duše je smutná až k smrti.
zůstaňte zde a bděte. Trochu poodešel, padnul na zem a modlil se, aby ho, jestliže je to možné, minula ta hodina, řekl. Abba, Otče, tobě je všechno možné, odej mi ode mě tento kalich. Však ne, co já nechci, ale co ty chceš. Potom se vrátil a našel je, jak spí, řekl Petrovi. Šimone, spíš? To jsi nemohl ani jednu hodinu bdít? Jděte a modlete se, abyste nepřišli do pokušení. Duch je sice ochotný, ale tělo je slabé. A zas odešel a modlil se se stejnými slovy. Znovu se vrátil a našel je, jak spí, protože se jim únavou zavíraly oči, takže nevěděli, co by mu odpověděli. Přišel po třetí a řekl jim. Ještě spíte, odpočíváte? Už dost. Přišla ta hodina. Teď bude syn člověka vydán do rukou hříšníku. Staňte, pojďme. Hle, je tady můj zrádce. Když ještě mluvil, tu se objevil Jidáš, jeden ze dvanácti, a s ním celý houf s meči a kyji, jak je poslali velekněží, učitele zákona a starší. Jeho zrádce s nimi smluvil znamení. Koho políbím, ten to je. Toho se chopte a obezřetně ho odveďte. A když Jidáš přišel, hned přistoupil k Ježíšovi a řekl. Mistře. A políbil ho. Oni pak stáhli ruce na Ježíše a zmocnili se ho. Jeden z okolo stojících však vytasil meč. Udeřil veleknězova služebníka a utěl mu ucho. Ježíš jim řekl. Jako na zločin jste vytáhli s meči a kyj, abyste mě zatkli. Býval jsem den co den u vás v chrámě a učil. A nezmastili jste se mě nuže, ať se splní výroky písma. Tu ho všichni opustili a utekli. Jeden jinoch šel za ním, měl pouze lněné plátno, přehozené přes holé tělo. I toho se chtěli zmocnit, ale on jim nechal plátno v rukou a utekl nahý. Ježíše odvedli k veleknězi. Tam se shromáždili všichni velekněží, starší a učitelé zákona. Petr šel zpovzdálí za ním, až dovnitř do veleknězova dvora. Sedl si mezi služebníky k Oně a ohříval se. Velekněží a celá velerada hledali nějaké svědectví proti Ježíšovi, aby ho mohli odsoudit smrti, ale nenacházeli. Mnozí sice proti němu lživě vypovídali, ale jejich výpovědi nebyly shodné. Někteří pak vystoupili a lživě proti němu vypovídali. My jsme ho slyšeli, jak říká, já zbořím tento chrám, udělaný rukama a ve třech dnech vystavím jiný rukama neudělaný. Ale ani v této věci nebylo jejich svědectví shodné. Tu povstal velekněz, postavil se do prostřed a zeptal se Ježíše. Nic neodpovídáš na to, co tito lidé proti tobě vypovídají? On však mlčel a vůbec nic neodpověděl. Velekněz se ho znova zeptal. Ty jsi Mesiáš, syn požehnaného? Ježíš odpověděl. Ty jsi to řekl a uvidíte syna člověka, jak sedí po pravici Všemohoucího a jak přichází v nebeských oblacích. Tu roztrhl velekně své roucho a prohlásil. Ještě potřebujeme svědky. Právě jste slyšeli rouhání, co o tom soudíte. Oni všichni prohlásili, že je hoden smrti. Někteří na něho začali plivat. Zahalovali mu tvář, tloukli ho pěstmi a říkali mu. Ukaž, že jsi prorok. Také služebníci se do něho pustili a byli ho. Petr byl dole na dvoře a přišla tam jedna z veleknězových služek. Když uviděla Petra, jak se ohřívá, podívala se na něj a řekla. Ty jsi také byl s tím nazareckým Ježíšem? Ale on to zapřel. Nevím ani rozumím, co povídáš. Petr pak šel ven v prostranství u brány a kohout zakokrval. Ta služka tam Petra uviděla a hned zase začala říkat lidem, kteří tam stáli. To je jeden z nich.
ale on opět zapíral. Za chvilku zase řekli Petrovi ti, kteří tam stáli. Opravdu patříš k ním, vždyť jsi přece Galilej. On se však začal zaklínat a zapřísahat. Opravdu patříš k ním, vždyť jsi... Neznám toho člověka, o kterém mluvíte. Hned zakukrhal kohout po druhé. Tu si Petr vzpomněl, jak mu Ježíš řekl. Než kohout dvakrát zakukrhá, třikrát mě zapřeš. A propukl v pláč. Hned z rána velekněží se staršími učiteli zákona, to je celá velerada, vynesli rozhodnutí. Dali Ježíše v poutech odvést a vydali ho Pilátovi. Pilát se ho otázal. Ty jsi židovský král? On mu odpověděl. Ty to říkáš. Velekněží proti němu přednesli mnoho žalob. Pilát se ho znovu zeptal. Nic neodpovídáš, leď co všechno na tebe žalují. Ježíš však už vůbec nic neodpověděl, až se Pilát divil. O svátcích jim vladař propouštíval vězně, kterého požádali. Právě byl ve vězení jistý Barabáš. Ještě s jinými spouřenci, protože se přes spouře dopustili vraždy. Lid přišel nahoru a začal Piláta prosit o to, co je pro ně vždycky dělával. Pilát jim na to řekl. Chcete, abych vám propustil židovského krále? Věděl totiž, že ho velekněží vydal z nenávisti. Velekněží však poštval lid a tím raději propustí Barabáše. Pilát se jich znovu zeptal. Co tedy mám udělat s tím králem, kterému říkáte židovský král? Oni začali křičet. Ukřižuj ho! Pilát jim namítl. Ale co udělal špatného? Oni však křičeli ještě víc. Ukřižuj ho! Pilát chtěl lidu vyhovět, proto jim propustil Barabáše. Ježíši dal zbičovat a vydal ho, aby byl ukřižován. Vojáci ho odvedli dovnitř dvora, to je do vládní budovy, a svolali celou četu. Oblékli mu rudý plášť, pletl trnovou korunu a nasadili mu ji. Pak ho začali pozdravovat. Buď zdrav, židovský králi. Byli ho rákosovou holí po hlavě, plivali na něj, klikali na kolena a holdovali mu. Když se mu dost neposmívali, svlékli mu rudý plášť, oblékli mu zase jeho šaty a vyvedli ho, aby ho ukřižovali. Jistého Šimona z Kyrény, který právě přicházel z pole a šel kolem, otce Alexandrova a Rufova přinutili, aby nesli jeho kříž. Přivedli ho na místo, kterému se říkalo Golgota, což znamená v překladu lebka. Dávali mu víno s přimíchanou mirhou, ale on ho nepřijal. Přibili ho na kříž a rozdělili si jeho šaty. Losováním o nich rozhodli, co si kdo má vzít. Bylo 9 hodin dopoledne, když ho ukřižovali. Jeho provinění hlásal nápis Židovský král. Zároveň s ním ukřižovali další 2 zločince. Jednoho po jeho pravici, druhého po levici. Ti, kdo přicházeli okolo, postupně proti němu mluvili, potřásali hlavou a říkali. Leďme, chceš zbořit chrám a ve 3 dnech ho zase vystavět. Zachraň sám sebe a sestup z kříže. Stejně tak se mu mezi sebou posmívali i velekněží a učitelé zákona a říkali. Jiným pomohl, sám sobě pomoci nemůže. Mesiáš Iskariotský král. Ať nyní sestoupí z kříže, abychom to viděli a uvěřili. Tu byli ho i ti, kdo byli spolu s ním ukřižováni. Když bylo 12 hodin, nastala po celém kraji tma až do 3 odpoledne. Ve 3 hodiny svolal Ježíš mocným hlasem. Eloi, Eloi, lama sabachthani. To je v překladu. Bože můj, proč jsi mě opustil? Když to uslyšeli někteří z těch, kdo stále kolem, řekli. Leďte, volá Eliáše. Jeden z nich odběhl, namočil houbu do octa, nastrčil ji na rákosovou hůl a chtěl mu dát pít. Říkal přitom. Počkejte, chceme vidět, zdali ho Eliáš přijde sejmout.
Ježíš však vydal mocný hlas a vydechl naposled. Tu se chrámová opona roztrhla v půli od shora až dolů. Když setník, který stál přitom naproti němu, uviděl, že tak vydechl naposled, prohlásil. Tento člověk byl opravdu syn Boží. Zpovzdálí také přihlíželi některé ženy. Mezi nimi Maria Magdalská, Marie, matka Jakuba mladšího i Josefa a Salome. Ty ho následovali a sloužili mu už tehdy, když působil v Galileji. I mnoho jiných, které spolu s ním přišli do Jeruzaléma. Mezitím už nastal večer. Protože byl den příprav před sobotním svátkem, přišel vážený člen velerady Josef z Arimatie, který sám také očekával Boží království. Odvážně šel k Pilátovi a vyžádal si Ježíšovo tělo. Pilát se podivil, že by už umřel. Dal si proto zavolat setníka a ptal se ho, zdali je už mrtev. Když mu to setník potvrdil, daroval Josefovi mrtvé tělo. Ten koupil lněné plátno, sněl tělo, zavinul ho do plátna a uložil do hrobky, která byla vytasaná ve skále, a před vchod do hrobky přivalil kámen. Marie Magdalská a Marie, matka Josefova, se dívaly, kam byl Ježíš položen.